Dnes tady máme video, kde budeme nakupovat různé věci podle určité barvy. A proto tu máme tohle. Kolo štěstí! Jo, baby! Mám tady v peněžence pro každého 500 korun. Děkuju. To bude náš budget na dnešní video. Když na tomhle kole štěstí padne nějaká barva, tak podle té barvy musíme za těchto 500 korun nakoupit co nejvíce věcí. Ale ty věci nesmí mít stejného charakteru. Já si myslím, že tohle bude extrémně zajímavý, takže určitě koukejte až do konce videa. A dej like! Nebo tě přijde zabít děsivá ženská s klackem v ruce. Ah. Tak ženské točí první. Zelená! Tak zelená, je to zelená! Teď jdu na řadu já! Kamo, ne! Je to modrá! Hej, ale to není tak špatný. Modrých věcí je víc než zelených tedy. Teď se můžeme pustit do obchodu! Jdeme! Počkej! Jo, a malem bych zapomněl. Napište tohle jméno, co má právě dnes svátek, dolů do komentářů. A on vám dá srdíčko. Jsme před obchoďákem a jdeme na to. Takže 3, 2, 1, jdem na to. Čau. Já vyhraju, určitě vyhraju. Lidi, tady to bude skvělý. Jdem tam, kámo. Rozhodl jsem se jít do hračkářství, protože tady je super modrá věc. Hned mě to napadlo, jak jsem měl prostě tu modrou barvu. A je to tenhle modrý sliz, takže mám první věc a stojí 99 korun. Což je docela dost, ale vezmem to, protože je to modrý a je to skvělé. Dokonce to prdí. Takže teď hledáme pleťovou masku, ale vůbec nevím, kde to je. Mám to, lidi, beru tuhle. Albi jsem našel úplně úžasnou věc. Koukejte na tohle razítko. Je to napsáno like, je to modrý a je to skvělý. Lidi, našla jsem tuhle propisku. Je úžasná. Našla jsem ji teda ve knize. Myslím, že je mega stylová a jsem za ní mega ráda. Jdeme to koupit. Tady máme DM-ko. To je teta, pardon. Takže mě tak napadá, že bych tam mohl koupit Listerin. Ale kde je? Listerin byl moc drahej, ale vzal jsem tady Dentamax. To je fakt zvědavý, co má tady, ale. Jdu si tady a koho jsem asi potkala tady. Čau. Hej, co máš? Celou dobu tady brečím, že mám zelenou, a že to je nejhorší barva. Jako, je to fakt těžký, mám to těžší než radě, já prostě mám. Ale teď jsem našla nejlepší věc. Ježíš, co? Jdeme se na to podívat. Stejně vyhraju. Ne, nevyhraješ. Čau. Ne, je to v Pepku, takže jdeme do Pepka a doufám, že nic takového dobrýho já nenašel, jsem zvědavá, co má. Našla jsem deštník Jurský svět. Tento deštník je unikátní, takže si ho jdeme koupit. Když jsem viděl Terinu v Pepku, tak jsem tam musel zajít taky. A mám tady jednu super věc, hned vám ji ukážu. To je taková super nádobka na vodu. Koukejte na to, je to se Scooby-Doo-em. To je skvělý a stojí to jenom 60 korun, lidi. Beru to a jdu. Takže jsem na stopě další věci a jsem v úžasném obchodu, kde máš spoustu věcí. A našla jsem tohle, nevím, jestli to řádně vidíte. Jsou to prostě pivový brýle a hrozně chci. Napadla mě docela šílená věc. Mám tady takový herní automat a jestli vidíte, tak tady jsou takový modrý Angry Birds sluchátka. A jestli tohle vyhraju, tak si je prostě vezmu. A já si myslím, že to bude super pro video, takže jsem se volala i tady Terin. Ahoj. Aby mě teda natočila aspoň u toho, jak to zkouším vyhrát. Cože, ale to tam nevyjde. To je skem. Chtěla jsem si koupit něco i v hračkářství, protože si něco funny, mám jako pleťovou masku a takové věci, ale chtěla jsem něco prostě takového víc dětskýho a myslím, že jsem to právě našla. Nevím jak vy, ale já miluju krtečka a našla jsem tady takovou krásnou pistolku, která má dělat bublinky. Doma to zkusíme, takže jsem hrozně zvědavá, doufám, že to bude fungovat. Rozhodli jsme se, že oba chceme jak pití, tak jídlo, takže jdeme do Alberta spolu. Jdem tam a uvidíme, jestli tam jsou v našich barvách. Ano. Ne, tady ne. Mám to. To se děláš srandy, kámo, to je nejlepší pití. Tak jo, máme tu modrou aspoň fantu. To je v pohodě, beru. Máme nakoupeno a jdeme si je ukázat. Začneš si tady, ukáž něco zeleného. Já ukážu asi první věc a to je tato pleťová maska, kde to tam vidět, asi než. No teď ty ne. Já? Jo, aha, ok. Tak já první modrou věc, co tady mám, nejméně zajímavé je tato Dentamax Listerin. Prostě usní voda, jo? Je dobrá, počkej, ukáž. Ukáž?
Ukáž. Mě tady fakt čichám glisterinu. Ty jo, to voní. Pojď dál. Ježiš, co to tam má? Nekoukej. Dám takovou méně zajímavou věc, ale pořád je to zajímavé. To je zajímavá? To je ultra hustý. Tím budu psát ve škole. To je cute. No, já ukážu to nejlevnější, co tady mám. A tyhle flip-flopky. A tyhle flip-flopky stály 29 korun, protože je mimo sezonu, že jo, už je za chvilku zima. To je úžasný a jsou přímo na moji nohy, takže na léto úplně super. To ti trošku závidím. Podál. Já vím, že ty si kupoval pití a jídlo, tak teď bych možná vytáhla. Jo, to jsme každý kupovali. No, to jsme kupovali spolu, že jo. Už jsem se trošku napila, že jsem měla žízeň. A já mám modrou Fantu. Teďka to jídlo, to mám mega dobrý. Já jsem našla tady ty zelený melonky. Ty jsou úplně skvělý a mám, jako jsou tady dva typy lidí prostě. Někdo má rád ty melonky, což většina, a potom tady ty větrovky, že jo. Ochutnáme to. Ježiš, ukáž, jak to voní? O, to jsi takový žvíkačkový, že? No, dá se. Nebudu lhát, ty máš určitě lepší, ale... Jo, já ukážu tohle. Tuhle věc, to je like, to je pesky, to je like, razítko. To je mega dobrý. Vyhrávám, co tady? Hej. Musíte dát, co? Like. Dáme si víc lajku. Určitě. Like. Dej tedy. Like. Like. Ne, nedej vidět. Like. Tak jo, pojď dál tady. Já jsem si koupila toto. Ježiši, to je mega dobrý. Ne, že bych byla nějaký alkoholik. Ale seš. A dívejte na můj styl. Lidi, já tady mám jednu věc, takovou trošku od jiného odvětví. Lostíraci, které je v modré barvě, takový světle modrý. Asi to hnedka setřeme, co? Jo. Zkusíme to? Tak jo. Mm-hmm. Doufám, že tam bude aspoň milion korun. Jo. A pak mi to věnuješ. OK. Ne. No i když nevyhraju tuhle challenge, tak aspoň vyhraju něco. Takže co tam mám dělat? No tak to je teda los, lidi, no tak nic. Tak modrá si nemá šanci, udělal to mega bordel, ale mám los, OK. Teď já vytáhnu. Co to je? A tam je modrá tady, koukej. Ale, ta pistolka je zelená a to se počítá, takže no, já to jako kažu uznám, tak. Uznám to. Uznáme to. To je dobrý. Ježiš, taková velká bublina, ne. Ještě. Kvalita krteček stalo to myslím 49 korun, což je extrémně málo. Dobrý. Tady bych si chtěl ukázat takovou funkční věc, tak já ukážu tenhle modrej brdící sliz. Takže počkat. Terino. Fuj. To zbylo ty. Dobrý. Já jsem sehnala v zelené. To je zajímavý, no. Já nevím, jestli to pořádně vidíte. Pojď to ukázat tady, nasaď si to. Dej si to nasadit, hanem. Tak. Není to špatný, akorát no, to je černá podpora. Tak já si to nechám na konce videa. Jo, nech si to, tady dobrý, budeš mít všechno zelený. Tak jo, já tady mám ještě dvě věci poslední tady. Myslím, že tuhle věc jsem vůbec ani neukázal ve videu. Prostě jsem jen tak zašel do lékárny a našel tam něco za 45 korun. A je to prostě nějaký lék, ok? Je to na pálení žáhy, dehydrataci a žaludeční nevolnost. A jmenuje se to Samaritán. Tak teď mám takovou jako obyčejnou věc. Florbalák. Já teda vůbec jako florbal neumím, ale je to nádhera. Já docela jo. Tak já ti ho pak věnuju. Poslední věc? Koukej na to. Scooby-Doo. Já miluju Scooby-Doo. Já si to půjdu koupit taky. Jo. No ukáž poslední věc tady. Jo. Budeš koukat. No to jsem tě viděla v tom parku, víš? Park. To se bojím, že to vyhraje celou hru. Je to Jurský park. A v zelené. 7, 8, 9. 9 jo? 8, 9. A my jsme chtěli na počet. Zeptáme se teda vás, abyste vy rozhodli, kdo tuhle challenge vyhrál. Já dám do komentářů dva komentáře, které budou napsány ode mě. Jeden bude Terinka a druhý bude a tak. A vy budete lajkovat ten komentář, o kterém si myslíte, že jakoby vyhrál. Kdo má lepší prostě věci, jestli já nebo Terry. Těším se do dalšího videa a užijte si krásný zbytek dne. Ahoj! Účet prosím!